Dobrý den! V následujícím bloku se podíváme na nová pravidla v aplikaci Mergado. Prvním z nich je zkrácení. Využijete jej v rozličných případech, například v názvu pro Google nákupy, které povolují název položky pouze do délky 70 znaků. V našem malém testovacím e-shopu si tedy vybereme například produkt sluchátka Kosporta Pro. Provedeme výběr, který si uložíme jako Kosporta Pro. Můžete si jej nazvat dle libosti. Přepneme si na záložku Pravidla. Vytvořit Pravidlo. Nazveme jej například Kos. Zkrácení. Zaklikneme výběr, na který se má pravidlo aplikovat. A vybereme si typ pravidla. V tomto případě to bude zkrátit. Žádoucí je délka kosporta pro zelená nebo béžová, čili 21 znaků. Kdybychom upravovali popisek produktu, mohlo by být žádoucí připojit nakonec tři tečky. Pro nás ke změně názvu to žádoucí není. Klikneme na vytvořit. Přepneme na nastavení. A zde přegenerujeme export, aby se pravidlo aplikovalo a projevily se výsledky. Nyní máme název zkrácený na požadovanou hodnotu a můžeme se vrhnout na další úpravy.